No, vystřel! Ale! Do brany! Bylo tečované? Aha. Hej! Máš? Pozor! Faul! Penalt! Ale... Nemůže do ruky. Tak radši tak, než aby tam něco zdrpali. Máš!
Není moc prudká. Ty jsi zpomalé, ne? Škoda. To! Je to tam někde! Roh. Co? Půl metrový offside, jak dali gola. Ježiš. Co? Takovou figu borovu. To jsou taci žebraci, že musí na bečku vybírat? Rypnu si. Tam, kde jsou žebraci. Jeď! Aj to bylo. Hey!
Ježíš! Bacha. Pozor, pozor! Ale tam nikdo není, ale nestojte, běžte proti balonu! Dávej už, dávej! Teď už ne. No do strany, tu je volné kůr. Ale... No, malem ho nachytal. Výborná, výborná. No. Ale... Berte mu to! Dobře, Rosťo, perfektní. Pojď, Mážu. Jeden, hoši, jeden. Pojď, pomoci vzadu. Dobrý, pál, dobrý. Dobrý, ale. Vyky, vyky, vzada! Dobré, Tinky, dobrá. Ty jsi tu přišel, bo jsi chtěl mít televizi určitě. To já tím, tam nás bude tato čina, ne? To je pro tebe, co je? Ještě bych jim to polámal. No. Máš to mě, Tome, sám. Máš to Tome, vlastně. Zapadám vstaň. Ej, škoda. Škoda, škoda, dobra, dobra, škoda. Thank you.
Ajde, hráče! Dobrou nohu, že hraje? No. Já myslím, že ho nemá, tak jo, ale tam riskujete. Dva roky to je. Nesmírat, tak, filmu. Pozor! No, tam byla ruka, jasná. Co to není faul, nic? Nic, ne. Tam byla ruka, faul. No, vsadí, víš? Maťo, dív, jo? Máme dar kručky, spory ten balón. Spíš do boku přihrát někomu. Nechal brankářovi. No. Tak mu dej pojezd a nebude padat. Jo.
normálně odehrál balón. Roch je? Jo, to vrací balón. No, škoda, trošku víc tu. Ježíš! No, ale tam nikdo není. Neměli tam. Já myslel tež, že. Come on.
dobrá, dobrá. Strany někdo běžte. Tam nikdo není, to všechno je tam. No, nikdo tam není. Jí, škoda. To bylo pěkné. Bacha. Ježíš. No. Ježiš. Přímo. Offside. Třicet minut, 20. Jo. Ne. Ta prdele. No je
ušli do sebe, no. Jako hlavou? Ne. To bylo tak po zemi, kdyby to skočilo. Máš? Ještě! Máte, berte mu to! Super! Super! A jeď tam! Ale nikdo, nikoho tam nemá, no. Ježiš!